Dobrý den, jmenuji se Dana Honzáková a jsem makléřkou v realitní kanceláři Okno nemovitostí. Ráda bych vám dnes představila jednu zajímavou nemovitost vhodnou pro vaše podnikatelské plány. Zavedený penzion u Kamenného kola má dlouholetou tradici. Najdete ho v Josefském údolí nedaleko Adamova, v chráněné krajinné oblasti Moravského krasu. Pojďte se podívat.